V dnešním videjku jsou pravidla mega jednoduchý. Klikni na box, otevři prakopiska, které ti bude vydělávat peníze jenom díky tomu, že prostě tady bude krásně kálet. Tato hra se jmenuje Platypus Evolution. Tato hra je o tom, že my se budeme dneska snažit vyevolvovávat úplně totálně ty nejjednodušší ptakopisky, co tady máme. Koupíme si třeba teďko v tuto chvíli daleko více ptakopisků, aby jsme tady v nich měli totálně mega moc. No a když je dáte pospolu, tak samozřejmě se vám vytvoří úplně totálně nový druh ptakopiska. Samozřejmě tady můžete potom tady dávat nějaký určitý delivery, že během nějakých určitých minut se vám prostě tady normálně automaticky spavne další ptakopisk a ty potom můžete dát takhle hezky do sebe a máte nějaký ptakopiska spojeno s žralokem Sharkypus. Já ty hry se reálně lidi přiznám, jsem hrával, jako když jsem byl malý, když jsem to hrál na střední. Takže reálně tahle ta hra je opravdu hodně dost stará. Ale za to je mega moc dobrá. Mě to vždycky strašně moc bavilo, že jsem furt stále grindil další a další ptakopisky nebo nějaký jiný zvířata. A snažil jsem se získat prostě ty nejlepší zvířata, co prostě to vůbec šlo. Takže dneska si tu hru zahrajeme. Pokud se vám ta hra bude líbit, tak mega budu moc rád, když hodíte like. Napište mi ještě tak do komentářů, jestli se tu hru hráli, jestli třeba náhodou prostě jste jako nevymysleli úplně totálně nějaký nový druh ptakopiska, který by tam třeba ani nebyl. A samozřejmě lidi, koukněte si ještě tak do popiska videjka na merch, protože v tuto chvíli tam jsou mega velký slevy, tak si je nenechte ujít, protože fakt jako kámo, za chvilku už nejsou. Nicméně my se jdeme ale už do toho vrhnout, jdeme to tady nějak pořádně upgradeovat. Čušte na to, máme tady úplně totálně nový ptakopiska, Platykorn. Ne, Platykorn, já jsem pedement. No samozřejmě můžeme teda i upgradeovat teda nějak tady tyhle ty krabice. Já se co si tak pamatuju, nebo ne krabice, počkej, traktor, collect coin while you're away, jasně, to si koupíme. Což teda ne, že ne, to asi jako dneska nevyužijeme, protože to je během jakoby v podstatě 2 hodin, co vy vlastně nehrajete, tak vám to se sbírá nějaký coiny a potom, když se připojíte znova, tak vám to vlastně automaticky hodí prostě nějaký coiny a čus. No nicméně, pojďme teda si evolvovat toho Platykorna, co to sakra je, Petipus. WTF? Hlavně je, že máme teda další ptakopiska, jo, já za to jsem mega rád, takže takhle to krásně můžeme upgradeovat. No a já si jdu koupit asi nějakého teda dalšího ptakopiska, ale koupil jsem si jenom jednoho, no to je fakt úžasný. Jako teda těch peněz nemáme nějak teda extra moc, což se teda na jednu stranu docela jako divím. Prostě musíme to dělat pomalu, ale jistě, prostě furt neustále postupně a nějak to teda snad půjde, přijde dokonce nějaký magnet, to teďko nemůžu aktivovat. Ale já těm ptakopiskům dokonce můžu kupovat i nějaký klobouky a ty klobouky jim na 100% budou dávat nějaký upgrady, věřím tomu. Třeba nevím, že budou dávat daleko více peněz nebo něco takového. Jako očekávám, že to tak asi jako bude. Ale je hustý, že automaticky, že čím lepšího máte ptakopiska, tak tím furt neustále jako dostáváte více a více peněz. Což mě vždycky se strašně líbilo. A teďko budu teda pořádně upgradeovat. Takže tak dáme tohodle, tohodle a teď dáme tohle máme nový. Co to je, kámo? Platypsy, Ježíš Maria, co to je za názvy, kámo? No hlavně, že už to teda dává víc, jak teda stováka. Počkej, 10 a 100? Ne, stováka, kámo, za jeden prd dá stováka, to je hustý. Jejhle, a my už teďku v tuto chvíli můžeme kupovat adult platypuse, což je mega super, že už nemusíme kupovat toho základního. Ještě mám něco ready, jo, to je zase za reklamu, ne, kámo, dík nechci. To si tak dobře pamatuju, tak potom ve finále vy, když vlastně se dostanete tady z té lokace, když vy vlastně si tady jako, počkej, kde to máme vlastně, tady jsou ty platypédia. Když vy vlastně vyevolvujete kompletně všechny tady z té lokace, aha, tak to takhle tady asi není teda udělaný. Tak v podstatě se dostanete vždycky do nějaký další fáze, do nějaký další lokace, třeba do smíru a podobně, což mi se vždycky taky hrozně líbilo, že furt neustále byly další věci, kam se vlastně můžete dostat. Já to vidím na to, že si možná asi koupíme teda dalšího ptakopiska. Tady ty mrňousa jsem si teďko teda jako nakoupil, takže takhle to hezky můžu aspoň naupgradeovat. No ale jako jede to pořádně teda, už mám teda 59,5 coinů za sekundu, teď mám dokonce 60 coinů. Tím více furt neustále teda upgradeujete, tak tím více máte coinů za sekundu a to se mně mega moc líbí. A takhle to upgradeuju jasně tohodle, tohodle a teďko máme 65,5. Hele, hele, Platypus Delivery za každých 8 sekund teďko se mi to teda upgradeuje, budeme získávat další bedínku. Předtím to bylo totiž za 8,5 sekundy, teď je to za 8. No já si ještě říkám, jestli tady náhodou nejsou potom nějaký questy právě za ty gemy, že v podstatě, že jste mohli dostávat ty gemy zadarmo, ale jak tak koukám, tak teda zatím nic nevidím, což je velká škoda. Ale pořádně jsem to teďko tady teda nabral všechno, takže já to teďko tady pořádně teda zupgradeuju a měli bychom mít teda úplně kompletně nový ptakopiska. A počkej, my jsme se teda dostali úplně totálně někam jinam. Ale my jsme teda úplně totálně jako jinde. Máme nějakýho Bilvíla. OK, počkej, co to je? Já můžu
dokonce i tady teda potom nějaký dělat jiný. Jasně, že se v podstatě jakoby zvětšíme, že už máme tak obřího ptakopiska, že nemůže být tam dole. Tak to je hustý ty krása, to celkem jako reálně čumím a už teďko můžeme kupovat i tohoto šárky puse, nice. Stejně teda jako budeme se tady furt neustále teda jako snižovat, protože v tuto chvíli se jakoby furt neustále staráme tady o tohleto. A dokud se mi neodemkne, že já si můžu kupovat právě tyhle ty velký, tak je to celkem zbytečný tady v tuto chvíli být. Ale je hustý, že tady tyhle ty už vám teda dropujou dokonce i tisícovky, což jako to je fakt paráda. Tím pádem by bylo docela fajn, kdybychom jich měli více, ne? Jako já si myslím, že na 100%. Já si teda nakoupím tyhle ty mrňouse, protože jsou ještě mega levný. Za chviličku to už to bude samozřejmě strašně mega jako drahý. Já už to úplně vidím. Samozřejmě tady toto nák pořádně naupgradujeme, aby jsme teda měli tady ty další ptakopisky. Jo a by the way, získali jsme dokonce už 2 džemíky za nějaký achievement, což teda trošičku reálně nevím jako za jaký, ale dobře, já jsem to nějak jako nekoukal. Ale to pro mě znamená to, že si můžeme konečně koupit tady nějakou věc na nějakýho toho ptakopiska. Takže co si teda koupíme? Když teda koukám, to jsou takové jako docela hnusné věci, takže asi kupovat nic radši nebudu. Tady mám archimenty. Oh nice, počkej, tap 100 platypus, fuse 100 times, jasně. To je zajímavý, prostě má questy, tady máte, který prostě můžete normálně prostě dělat, jo, takže to je celkem jakože takový fajn, no. Že se aspoň prostě můžete úplně rádi o něco tady jako, jako snažit, no. Dobře, hele, takže žraloka dáme dohromady, tady unicorna, dobrý, máme to. Já si koupím asi teda toho žraloka, protože mi to tady furt dostane, takhle se ukazuje, byl to otravný jak sviň. Tak žraloka teda spojíme teda zase znova, to máme teda pořešené. Tak a máme zase tady tohle obdího, ježíš, máte hnusnej. Už tohle tu chvíli dostáváme, že 137 coinů za sekundu, ty krásy, docela jako že zírám. A to tady tady furt neustále sám, chudák. Teď jsem tady lidi musel něco řešit, takže jsem tady chviličku to nechal jako takhle, aby to běželo samo o sobě. Ale už jsem si konečně naupgradoval další věc, a to konkrétně to, že tady mám 2 tyhle ty ptakopisky, kterými vydělávají právě ty velký peníze. Takže já to vidím jednoduše, pojďme si upgradeovat tady tohle a máme úplně totálně nový ptakopiska. Plitplat, to je fakt dost divný jméno. No tady u tohoto jsem fakt mega zvědavý, kolik mi jako maximálně dokáže vydělat, protože jakože, hele, tisícovku, ano, to je super, ale další tisícovku, kámo, to je docela dobrý. Takže tak máme 212 coinů za sekundu, což je mega, mega dobrý. Já už teďko dokonce i tohoto platykorna můžu koupit, já mám 82 tisíc, by the way, to je docela šílený. Takže jednoho toho platykorna jsem si teďko v tuto chvíli koupil a můžu koupit nějaký upgrade, maximálně teda ten traktor, no ten se mi kupovat fakt nechce a je to zbytečný pro mě. Ale já to vidím na to, že bychom teda si nakoupili asi nějaký teda další typ takopisky. Pojďme teda sem ještě a já teda. Oh, počkej, těch brandy je nějak hodně. Nějak to teda tady jako tak namerju a to prostě je totálně všechno jako v sobě a musíme to tady prostě nějak dohromady. Hezky ty všichni do sebe šup, ale unicornové. Kámo vás tady je, to začíná se tady úplně totálně komplikovat, že prostě hej, já vůbec nevím, co mám dělat dřív, jo. Ale já si nakoupím asi tady ty platykorny, dokud byly nějaký tyhle ty šárky puse. Takže hele, hezky do sebe, všichni takhle, ano, uděláme pořádný jeden velký merch. Ano, a máme teda dalšího zase tady tohle velkýho, takže parádička. Další, co mi bude tady dělat hezky tisícovku, už mám 300 za sekundu. Teďko jsem si naupgradoval tady tohle fialovýho zase, takže máme teďko tady 2 tady fialový a zároveň teď máme i ty 2 žlutý, takže pojďme teda dohromady, co to je? Platyper? Kámo, co to je za nový druh ptakopiska, to je šílený. No je super, že na 100% bude dávat úplně totálně ultimátní teďko peníze, což je fakt jakože super. Vidíte, to skvíškálí, má jenom samý tisícovky, teďko teda samý stovky, jo, ale trošku kouká, tisícovka. Tisícovka, prostě super je to. Takže v tuto chvíli dostáváme 383 coinů za sekundu, kámo, to jsou docela jako fakt šílený věci tohleto. V tuto chvíli už dokonce 423,5 coinů, ty kráso, já normálně zírám, teďko ty peníze mě přijde, že jdou strašně nahoru. Na jednu stranu jsem docela rád, že jo, aspoň konečně, jako takhle dostáváme pořádný prachy, jo, ale je to fakt jako docela dost nadlouho ta hra. Logicky, jako vždycky ta hra byla prostě strašně nadlouho, nebo prostě podobný styl her, protože vy to klidně můžete hrát třeba 5 hodin a furt neustále bude dostávat nový a nový ptakopisky. Takže bych to viděl i na to, že bychom to tady lidi dneska ukončili. Doufám, že vám video líbilo. Pokud jo, dejte like, jestli chcete pokračování, kde budu zase dělat další ptakopisky, tak hoďte like a uvidíme se všechny někdy příště. Zatím, čus.